Ahoj, dnešním hostem je člověk, který se podílel na organizaci té obří demonstrace, která se konala 3.9. na Václavském náměstí. O tomhle člověku řekl náš pan, zatím ještě současný premiér, že je proruskou silou. A tou proruskou silou je podle něj Jindřich Reichl. Tak se na něj pojďme podívat. Takže vy jste ta proruská síla, co tady pomáhá svolávat ty demonstrace. Je úžasná, úžasná výmluva pana Fialy, protože už mu nic jiného nezbývá. Pan Fiala tady 9 měsíců vysílá signály a vymlouvá se na Babiše a na Putina. Realita je taková, že my rozhodně nejsme nějak proruští, na Rusku nám nezáleží, záleží nám na České republice. A když už nemáte věcné argumenty, tak jediné, čím můžete útočit, je nálepkování, takže jsme tuhle nálepku od vlády vyfasovali, protože prostě věcně se nejsou schopni s námi bavit vůbec o ničem. Kdyby tohle neměli, tak by v podstatě tu debatu okamžitě prohráli. Mm. A když jsem byl na Primě v tom rozhovoru, tak jste možná viděli, kdo sledoval celý ten záznam, že pan Gregor vlastně neuměl vůbec k věci vyjádřit, pořád jenom říkal a tohle ale říkal tenhle, a to tam byl pan Skála, a tam byl pan Jovanovič a tak dále. Ale myslím si, že vy jste ho nazval, že je kolovrátek. Kolovrátek, zaseknutá deska, jsem použil zaseknutá deska, protože já jsem říkal, pojďte se bavit o té věci, potom jako o té elektřině, a on řekl něco ve smyslu, no ona, ta elektřina to je problém, tam by se to dalo jakoby dělat líp, ale nezáleží jenom na tom, co kdo říká, ale také kdo to říká a už zase je to, co je. To, co to vlastně bylo za člověka, ten pan Gregor, koho to já vůbec, postavili? Já vůbec nevím, to byl nějaký politolog či co, takový ten klasický produkt fakulty sociálních věd, to je jako ta vždycky nejzbytečnější fakulta, která existuje a prostě klasický ideolog. Jo. Musím říct, že lituju jeho studenty, protože... Byl to student pana Fialy? Jo, myslím, že jo. Tím se spoustu věcí vysvětlil. Víte co, to je zase prostě ta unfair věc, že proti mě neposadí oponenta z vlády, ale prostě nějakého jako kvazi neutrálního člověka, který se tváří neutrálně, přitom neutrální není. A logicky jakoby on na mě může útočit a já na něj ne, protože on je takový pořád jenom ten neutrální. Kdyby tam seděl nějaký ministr, tak bych ještě se mohl rozohnit daleko víc, ale znova říkám, jako pro mě to bylo jako nejhorší, co jsem si z toho odnes, je, že tenhle člověk prostě učí vysokoškolské studenty na univerzitě a představa, že tam je učí nějakého kritického názoru, jiný pohled na věc, možnost nesouhlasit, to je evidentní, že tam to je jedna tvrdá linka, kdokoliv říká cokoliv jiného, tak nemá šanci uspět a to je hodně smutné zjištění. Já bych se ještě vrátila k tomu Rusku. Byl jste vůbec někdy v Rusku? Jo, párkrát jsem tam byl v Moskvě s kamarádem a byl jsem tam i s fotbalem, ještě když jsem byl aktivní ve fotbale, tak jsme se tam byli podívat, takže asi třikrát, čtyřikrát na návštěvě Moskvy a jednou myslím v Petrohradě. Takže nejste jinak nějaký jako nadšený úplně jako fanoušek nebo podporovatel ruské politiky, nebo jak si to máme? Jako podívejte, já jsem 13 let komentoval americký fotbal, miluji americkou hudbu, americkou kulturu, jsem velký podporovatel Donalda Trumpa, takže já jsem absolutně proamerický člověk. Prostě kdyby ten plyn, na kterým jsme z 98% závislí, byli ve Švédsku nebo v Albánii, tak já budu horovat pro Albánii nebo pro Švédsko, nebo pro to dohodnout se s nimi, ne pro ně, pro ty státy, ale dohodnout se s nimi. Prostě my si musíme uvědomit, jaká je realita. Mně to, že máme plyn z Ruska z 98%, se mně osobně nelíbí, protože je to vždycky problém, pokud jste závislá na jednom zdroji, kdykoliv, v jakémkoliv svém podnikání, v čemkoliv, co děláte, tak je to vždycky velký riziko, protože v momentě, kdy ten zdroj z jakéhokoliv důvodu vypadá, ne, tak je prostě konec. A my nemůžeme být závislí na jednom zdroji, to znamená, určitě se musíme zabývat možností vystavět plynovody, ropovody z dalších zemí, to je naprosto v pořádku, ale prostě zároveň se musíme podívat realitě do očí a ta realita je taková, že pokud tady v zemi nebude ruský plyn, tak tady nebude žádný plyn. Teďka, když jsme u těch zdrojů, tak jsem si vzpomněla, že odpůrci ty vaší obrovské demonstrace tvrdí, že proti takovým věcem, jako je drahá energie, plyn, elektrika a podobně, se nedá demonstrovat, že to jako byste demonstrovali proti špatnému počasí. Prosím vás, tahle krize je naprosto uměle vyvolaná. Kdyby tomu bylo, tak jak říkají tihle oponenti, že proti tomu se nedá nic dělat, tak by muselo nastat to, že třeba by docházel ten plyn, nebo by
se musela postavit nová elektrárna nebo zvýšit cena výrobní té elektřiny, pak by to bylo v pořádku, tenhle argument. Ale za situace, kdy výrobní cena elektřiny je stále stejná, kdy plynu je stále dostatek, tak je to prostě lež, protože je to uměle vyvolaná krize. A kdybychom ji chtěli vyřešit, tak stačí prostě zítra spustit Nord Stream 2, který je připravený ke spuštění a jenom politické rozhodnutí tomu brání. A co se týče elektřiny, tak stačí odejít z lipské burzy, začít si dodávat elektřinu, pokrývat spotřebu domácí v České republice z vlastních zdrojů a odejít ze systému emisních povolenek a máte po krizi zítra. Hmm. Takže to není tak, že je to nějaký jaksi vys major, který nemůžete ovlivnit. Můžete. Můžete to ovlivnit a můžete to ovlivnit velmi jednoduše. A nás nic teda nedrží na té lipské burze? Ne. Neexistuje žádný předpis, který by nás tam nutil zůstávat a pan Fiala nám říká, že je to kvůli minoritním akcionářům, což je samozřejmě lež. A skutečnost je taková, jakou přiznal v záchvatu pravdomluvnosti pan poslanec Skopeček z ODS, který řekl, že nemůžeme odejít z lipské burzy, protože bychom tím poškodili Německo. Aha. A to je pravda. Takže my tím, že platíme vlastně drahou elektriku, drahý plyn, tak chráníme Němce. Jo? Přesně tak. My v podstatě, kdybychom odešli z té burzy, tak u nás ta cena elektřiny dramaticky klesne a v Německu dramaticky stoupne, protože tam těch našich 80 terawatt hodin bude chybět. A proto prostě a my bychom... Němci chodáci s těma platama by jako museli... Víte, tam je vtipný to, že my máme dneska, my jsme největší exportér elektřiny v Evropě a zároveň máme nejdražší elektřinu při přepočtu na paritu kupní síly na světě. To je absurdistán, to nemůže existovat. A aby to bylo správné, tak samozřejmě tím, že Němci mají čtyřikrát vyšší platy, tak logicky u nás by měly být ty energie čtyřikrát levnější, aby to bylo srovnatelné na paritu kupní síly. A tomu tak není, my to máme dražší, než to mají oni. Takže v podstatě my, kdybychom odešli, tak nám klesne cena té elektrické energie minimálně pětinásobně. A v Německu zase třeba dvojnásobně nebo trojnásobně naroste. To znamená, je to jenom tlak německého lobby na to, abychom tam zůstali. A mě vždycky fascinuje, když pan Fiala říká, já se pojedu poradit o cenách energií s panem Scholzem. Pan Scholz nám logicky nebude radit, abychom odešli. To je stejně, jako kdybych byl vězeň a šel se poradit o plánu útěku z věznice se svým dozorcem. Jo? Tak to je úplně to samé. No, ještě se zeptám, ten váš oponent na té Primě, v tom rozhovoru vašem posledním, který tam proběhl, tak on tvrdí, že jste lhal, protože jste říkal, že byli na Václaváku při demonstraci vypnuté kamery. Tak, to je taková ta taktika té televize, že vlastně oni vědí, že tam je třeba, já nevím, nějakých 10-15 minut a tím pádem se snaží odvést vlastně pozornost od toho skutečného problému k nějakému detailu. Takže, byly ty kamery vypnuté? Já jsem je viděl, byly skutečně, nebyl tam žádný obraz. Mm-hmm. Desítky lidí, co mě psali v komentáři, zkoušeli si to a nešlo to. Já jsem v tu chvíli vycházel z toho skutečně, že to prostě je vypnuté. A ten pan Gregor říkal, že jsou na to důkazy. Důkazy, že? Já nevím, jaký. Důkaz je to, že to říkal pan Zip. Jo, takže tak to je důkaz, jako když, to bylo když někoho chytnu s Milenkou a on bude říkat, že nebyl s Milenkou, tak to je důkaz, tak že nebyl s Milenkou. Důkaz, tak ale víte co, to je ještě, ten vtip je v tom, že to jsou takové ty triky toho kouzelníka, aby odvedli pozornost od toho podstatného. Mm-hmm. Jo? Že v podstatě oni se nechtějí bavit o té elektřině, o tom plynu, o tom, že prostě dneska jsou tady invalidní důchodci, kteří mají nižší invalidní důchod, než jsou zálohy na plyn a na elektriku. Oni se o tom nechtějí bavit. A proto odvádějí pozornost na to, kdo tam mluvil, jestli byly vypnuté webkamery, jestli to vysílala Česká televize a podobně, aby vlastně odvedli tu pozornost od toho hlavního problému. No, ale ono to Česká televize nevysílala, ale nebo vysílala to nějak? Já jsem hledala asi 5 dvouminutových vstupů, kdy mluvila tam vždycky do toho, buď to moderátorka, na pozadí byla ta demonstrace, vůbec neřekla, jak si, o co tam jde, té demonstraci, a pak jednou tam mluvil pan Pehe, což je náš jako zásadní názorový oponent. Mm. Takže já si skutečně, já jsem neříkal, že Česká televize vůbec nevysílá, já jsem říkal, že nevysílá tu demonstraci. A pro mě vysílání té demonstrace by bylo minimálně pustit aspoň projevy několika řečí. Takže tak jako když třeba pan Mikuláš Minář, nebo jak jsem rola, svolával tu demonstraci Milion chvilek a všude jsme viděli na české televizi, tam psali doslova, v kolik jede autobus, odkud vás budou smážet a podobně, tak nic takového vy jste neměli. Takovouhle reklamu, kdyby jsme měli, tak na tom Václaváku bylo milion lidí, jo? Protože prostě Česká televize dala chvilkařům reklamní kampaň v hodnotě několika desítek milionů a zdarma samozřejmě, jak jinak. A u nás se o tom, jak říkám, zmínila ve třech nebo čtyřech domů
dvouminutový stupek, kde ještě ke všemu nechala mluvit naše oponenty místo toho, aby nechala nebo pustila ten projev těch řečníků. Takže to je velký problém. A znovu říkám, zase jde jenom o to odvádění té pozornosti. Jo. Já, třeba typický příklad je, když tady jsme nám vláda hodila takovou tu kost podobě, tady se bude vytápět na 18, tady se bude vytápět na 19 a na 17 a teď lidi začali řešit, jaká to, jestli tam bude zima, jestli jo, anebo ne. A vláda tím jenom se snaží odvést pozornost od toho, že v momentě, kdy tady ten plyn nebude, tak prostě zkrachuje průmysl, zkrachují tisíce firm a ty lidi nebudou mít vůbec žádnou práci. Jo. A nebude, že budou řešit, jestli vytopí na 18 nebo na 19, oni nebudou topit vůbec. Jo. To je prostě to, že vlastně neustále ta taktika pana Fialy a jeho vlády je odvádět pozornost od těch podstatných věcí. Někteří lidé vám vyčítají, že vy jste vlastně jako nebyl na té demonstraci jako za sebe, ale že vy jste jako, vy máte stranu, vy jste založil stranu. No. Oni si tu revoluci takhle nepředstavujou, tak já nevím. A tam byli, ale tam bylo víc lidí, když jsi měl na stranu. Tam byl David Tesař z Manifestu, byla tam Zuzka Majerová z Triklory, byli tam další lidi, Vladimíra Vítová, to jsou všechno politici. Jo. Tam ty kluci, kteří to svolávali, jasně řekli, že tam je blok expertů, blok aktivistů a blok politiků. A já jsem vystupoval v bloku politiků, takže nevidím v tom problém. Já samozřejmě politickou stranu jsem zakládal nikoli jaksi proto, aby se něco tady bylo, jako co je samoučelné. Ta politická strana je jenom nástrojem k tomu, aby se lidé mohli spojit, abychom v podstatě byli schopni ty věci, za které bojujeme, už 2 roky zrealizovat. My prostě jsme 2 roky bojovali tady za lidi a jednoznačně jsme zjistili, že pokud nevstoupíme do té politiky a nedostaneme se takzvaně za volant, jako teď sedíte vy, tak v podstatě nejsme schopni to rozbourat, protože prostě my to budeme ostřelovat z pozic právních, z pozic vědeckých, z pozic lékařských, z pozic statistických a oni nás neustále s náma budou zametat. A my v podstatě jediné, co chceme, když bojujeme za ty lidi, abychom si teď vyměnili motiku za opravdu pořádnou sbírku. No, protože ona je jedna věc udělat demonstraci, hulákat a nadávat, ale potom to nějakým způsobem dokončit. Tak ona, když ta vláda podá tu demisi, tak musí to mít nějaký pokračování, takže vy máte nějakou vizi. No samozřejmě, to je de facto od začátku to, co my se snažíme shromáždit odborníky kolem nás, proto kandidujeme do Senátu Ivana Noveského, skvělého energetika, proto jsme dělali tu debatu ohledně energií právě s Pavlem Janečkem, s Vladimírem Štěpánem, ohledně vody s Radkem Novotným, který tady 20 let dělá. Máme skvělého experta na dopravu Honzu Skalického, který byl teď třeba v DVTV a taky mluvil na tom Václavském náměstí. A můžu pokračovat. Prostě samozřejmě právníků Jana Zvěrtek-Hamplová, Tomáš Nielsen, skvělí právníci, oba dva v zahraničí, Petr Vacek, skvělý diplomat, excelentní. To znamená, my jsme připraveni. Kdy já už jsem to říkal včera ve svém videu, když to pan Fiala neumí, tak ať prostě odejde, stejně už prohrál, ti lidé už k němu nemají sebe menší špetku důvěry a v momentě, kdyby odešel a nechal nám to dělat, tak my jsme opravdu schopni to velmi rychle vyřešit. Z jednoho prostého důvodu, to není, že jsme geniální, já tady nechci hrát, že jsme nějací jaksi jaderní fyzici, ale prostě ta krize je tak jednoznačně uměle vyvolaná, že když odstraníte ty umělé příčiny té krize, tak ji prostě vyřešíte během týdnu. Taky jsem koukala, že vám někteří lidé vyčítají, že jste teda založil tu novou stranu a že tím budete tříštit hlasy pro jiné pravicové strany, nebo jim je krást. Tak co si to si musíme říct, co je pojem tříštění hlasů. Pro mě je pojem tříštění hlasů to, že by tady byla strana, která má podobný program, jako máme my, měla by preference někde kolem 28%, 30% mohla by vyhrát volby. My bychom založili novou stranu a ty procenta bychom ji sebrali a tím pádem by ta strana ty volby nevyhrála. Pak bych souhlasil, že to je tříštění hlasů. Ale v současné době tomu tak není. A prostě je zřejmé, že my musíme tady vybudovat jiný subjekt, který shromáždí středové voliče, ideálně zklamané voliče pětikoalice. Což jsou velmi často lidi, kteří vůbec tu pětikoalici ani nemají rádi, nemají k ním žádnou afinitu. Ale v podstatě volili v loňském říjnu pětikoalici, protože se chtěli zbavit Babiše. V představě, že to bude lepší. Teď zjistili, že to není lepší, že je to ještě horší, že Fialová vláda dokázala podlézt čáru namalovanou na zemi, kterou tam namaloval pan Babiš. A že je to ještě horší, než to bylo. A tihle lidé dneska budou hledat jinou stranu. A kdyby chtěli volit Babiše, tak by nevolili proti němu v těch minulých volbách. A kdyby chtěli volit SPD, tak už volili SPD v těch minulých volbách. To znamená, oni teď budou hledat alternativu, budou hledat jinou stranu, která jim nabídne seriózní, racionální politiku zdravého rozumu,
kdy prostě bude opravdu ta Česká republika zájmy občanů České republiky na prvním místě a hlavně politickou stranu, která nemá jenom program, ale má zároveň i schopné řešitele, to znamená lidi, kteří jsou schopni ten program zrealizovat. To jsem právě na to chtěla teďka napojit. Vy stavíte tu vaši stranu jedním z, tím, z těch základních pilířů je odbornost. Ano. To znamená, že vás zřejmě něco v současné vládě odpuzuje, něco se vám tam nelíbí, která neodbornost nebo která pozice jakého poslance nebo ministra se vám zdá úplně jako už to můžu, hrozná. To můžu teď jako jet od prvního do posledního. Tak vyberte ty jako... Podívejte, paní Černochová nemá na ministerstvo obrany vůbec co dělat, nemá na to kvalifikaci, její jiná kvalifikace je arogance a to je prostě... Potvrzuji, jelikož mě zablokovala na všech sociálních sítích. je to prostě, nemá na to vzdělání, nemá na to zkušenosti, nemá na to vůbec nic. Pan Síkela, to je zoufalost sama. To je, každý, kdo s ním mluvil z průmyslu, já se s těma podnikatelema potkávám, tak říkají, to je nejhorší ministr, který tady byl. To je prostě on odborně, to je nula. Ten neví vůbec, o co se tady děje. Jo. Už jenom to, že prostě si plete pojmy závěrná a závětrná elektrárna, což řekl asi pětkrát. Kdyby se člověk přeřekl, neřeknu, jo, já se taky přeřeknu, ale prostě on to řekl asi už šestkrát, že závětrná elektrárna, což jako je evidentní, že vůbec nechápe jaksi smysl toho pojmu. Jak je teda rozdíl, myslím? No, závětrná elektrárna je blbost. A závěrná, možná, že nějaká závětrem je někde, jo, ale v podstatě závěrná elektrárna je elektrárna, která vlastně má nejvyšší výrobní náklady v celém tom energetickém mixu. V současné době plynové elektrárny v Německu. Právě proto nemůžeme odejít z lipské burzy, nemůžeme v úzovkách, protože prostě by v tu chvíli ta německá energie, ta německá elektřina byla strašně drahá, my bychom si ji zlevnili a u nich by třeba zdvojnásobila. Tenhle ten systém je naprosto zdegenerovaný, protože trh má tlačit na to, aby cena byla co nejnižší. A systém závěrných elektráren vlastně tlačí na to, aby ta cena byla co nejvyšší. A ta Evropská unie samozřejmě si s tím neví rady. A jakékoliv evropské řešení je, pro nás bude vždycky špatné. Z jednoho prostého důvodu, protože celá Evropa, většina Evropy elektřinu importuje, dováží, nemá jí dostatek. My jsme jedna z mála zemí, teď v současné době dokonce snad jediná, kdy jsme schopni pokrýt kompletně celou potřebu elektřiny v České republice, včetně maximálního výkonu. Ze svých vlastních zdrojů. Ten byl u nás třeba 15.2. jsme měli špičku nejvyšší spotřeby a pokryli jsme to z vlastních zdrojů. Pořád jsme byli schopni i ten den, kdy byla největší spotřeba elektřiny, jsme nemuseli dokoupit ani kilowatt hodinu. A proto jsme vlastně jediní v Evropě, kteří to tak mají. A tudíž to celoevropské řešení bude vždycky preferovat ty importéry před těma exportérama. A my musíme tlačit na národní řešení, na naše řešení, protože jenom to bude řešení, které bude výhodné pro české občany. Ve všem ostatním budeme doplácet na zbytek Evropy. Ještě teda čistě teoreticky v případě, že bychom odešli, ono se takhle jako řekne, z té lipské burzy, co se stane? Nastane nějaká apokalypsa nebo... Nestane se vůbec nic. Víte, kdybychom tady tu chvíli odešli a skutečně si pokryli, nebo respektive my bychom nemuseli odcházet kompletně. My bychom měli, stejně tak, jako to třeba dělá Francie, si vlastně pokrýt domácí spotřebu z vlastních zdrojů za nákladové ceny plus přiměřenou marži. V tu chvíli by cena elektřiny klesla skutečně třeba čtyřnásobně nebo pětinásobně. Neplatili bychom víc, 100% bychom neplatili víc než 3 koruny za kilowatt hodinu. A na lipské burze bychom měli prodávat jenom ten přebytek exportní. A tím, že by, kdybychom odešli, my máme celkovou produkci 80 terawatt hodin, a kdybychom my stáhli těch našich 70 terawatt hodin, které spotřebujeme my, tak těch 10 terawatt hodin, které exportujeme, by ta cena narostla tolik, že bychom na tom vydělali neuvěřitelné peníze. A nemuseli bychom tam ani nechávat 74 miliard na marginy a podobné věci, jako jsme toho byli svědkem. Podívejte se, teď ministerstvo financí půjčilo ČEZu a následně i Seven Energy Pavla Tykače a EPH Daniela Křetinského, tak půjčila peníze na to, aby měli na pokrytí těch marginů. To jsou zálohy na prodej elektřiny v budoucnu. Umíte si vysvětlit, proč to udělali? No, protože oni na to nemají. To jsou tak obrovské peníze. Představte si, že při růstu cen té elektřiny, která opravdu je teď v tuhle tu chvíli úplně nesmyslně vysoká, tak vy prodáváte elektřinu, tyhle ty všechny firmy, které jsem jmenoval, tak prodávají elektřinu už na rok 2024, 2025 a tak dále. A vy v momentě, kdy uzavřete ten kontrakt, tak musíte složit zálohu ve výši toho kontraktu pro případ, že tu elektřinu nedodáte, aby ten obchodník se mohl uspokojit z té zálohy, kterou vy tam složíte. A protože ta cena
cena té elektřiny je teď tak vysoká, tak ty zálohy jsou naprosto obrovské a ani tyhle nejbohatší firmy v naší zemi na to nemají, aby to pokryly. Už to jenom ukazuje na naprostou nesmyslnost té burzy. Ta burza totiž nefunguje. To je ten základní problém. Burza s cennými papíry normálně funguje, tam prostě probíhají klasické obchody, ale tahle burza díky tomu systému té závěrné elektrárny je úplně zdegenerovaným systémem, který je třeba okamžitě opustit. Okamžitě. Teď bych se zeptala, chystá se ještě nějaká další demonstrace? No tak já v podstatě už jsem včera říkal na té demonstraci na Staroměstském náměstí, že teď je čas vyjet do regionu, takže v úterý 13.9. v Ostravě budeme s Hankou Zelenou, s panem profesorem Bedanem, 18.9. v Plzni, mezi tím budeme mít akci, to není demonstrace, ale spíš jaksi popovídání s občany v Kroměříži 16.9. No a samozřejmě všechno se soustředí k té demonstraci toho 28.9. na státní svátek. Ta by teda měla být obdobná, nebo doufejme ještě větší, než ta, co proběhla 3.9. Měla by být ještě větší s tím, že v podstatě by měly být přenosy na velkoplošných obrazovkách ve všech větších městech České republice. A to, co vím už od pořadatelů v současné době, je, že se lidé nabízejí, že to sami zorganizují, zaplatí a že už asi 7 měst mají zajištěných. To znamená, že tam jsou podnikatelé, kteří říkají, že já to celý zaplatím, jenom jsem na to připraven. Takže očekáváte určitě ještě větší účast, než byla? No, ono bude otázka samozřejmě, že mnoho lidí v tu chvíli třeba půjde do toho svého města a nepojede do Prahy, takže možná na tom Václaváku tam nebude takový špalír, jako byl teď, třeba ano. Já doufám, že ti lidé se budou probouzet dál a že si nebudou chtít taky nechat uniknout tu jedinečnou atmosféru toho Václaváku. Ale v celkovém součtu jsem přesvědčen, že těch lidí bude ještě víc, protože těch 100 000 lidí na tom Václaváku nečekal vůbec nikdo, to bylo překvapení. Kdo jsou teda ty hlavní pořadatelé, ty, kdo to organizují? Ladislav Rábel a Jirka Havel, občanští aktivisté, kteří vlastně tohle celé jaksi dali dohromady. Takže vy tady s tím nějak máte nějaký společný prostě... Oni jsou v podstatě, jak říkám, občanští aktivisté, kteří pořádají tu demonstraci a oni vlastně rozhodují o tom, koho na tu demonstraci pozvou a koho ne. To je podle mě výsostné právo jejich. Já osobně jsem prostě dalek toho, abych jim diktoval a kádroval, kdo tam může jít a kdo tam nemůže jít. Na druhou stranu prostě těžko někdo může říct, že jako vystoupil jste na jednom pódiu s někým, no tak jste stejný jako on, to tak přece není. Jo. Já říkám, to je, když to používá třeba právě teď ten mainstream, tak to je stejně jako kdybych řekl, že když je ODSka ve vládě s Piráty, tak prosazuje všechno, co mají Piráti v programu. No to asi ne, že jo. S mnoha věcmi se určitě nesouhlasí, ale přesto spolu spolupracují. A já tam na ty demonstrace nejezdím kvůli tomu, kdo vystupuje na tom pódiu. Já tam jezdím vždy a pouze kvůli těm, kteří jsou pod tím pódiem, kvůli těm lidem, které 2 roky si kolem objíždím celou republiku, bavím se s nima a kvůli nim tam chodím. To je jediný takže důvod. Takže jsou jako věci, se kterými třeba úplně nesouhlasíte s tím ostatníma pořadatelema? Samozřejmě, tak jednak když tam vystupuje pan doktor Skála, no tak já nebudu nikdy komunista. Jo. Prostě mě můj táta říkal, že kdybych vstoupil do strany, tak nesmím si zakliku od baráku a že mě vydědí. Takže já prostě komunisty nikdy nebudu volit, jejich program mě nějak neoslovuje, my máme svůj jasný program, ve kterém prostě definujeme to, co chceme dosáhnout a jakým způsobem toho chceme dosáhnout a zatím stojíme. To, že prostě tam přijde Josef Skála a hovoří, tak je to nějaký, jak si řekl bych, znak toho sjednocení prostě všech sil, které už tady nechtějí ničit dál tu republiku, ale zároveň to prostě neznamená, že máme stejný program nebo že prosazujeme stejné myšlenky, v žádném případě ne. Stejně tak prostě já nejsem člověk, který by se chtěl tady omlouvat Putinovi, nebo naskakovat jakoby na ruskou notu. Prostě ta situace je taková, že my musíme mít na prvním místě zájmy České republiky. A já říkám, bohužel jsme závislí pouze na jednom zdroji. Bohužel. A z toho musíme prostě vycházet. A v momentě, kdy máte 98% plynu z Ruska, no tak s těma kartama musíte hrát. Jo? To je, jak když dostanete Mariáši karty, máte blbý karty a říkáte si, já bych chtěl mít lepší. No, to je jako hezké a nemáte. Musíte hrát s těma kartama, který máme. A ty karty jsou bohužel rozdaný takhle špatně. To znamená, v daný chvíli je potřeba to nějakým způsobem vyřešit a zobchodovat. Ale to rozhodně neznamená, že bychom měli někde někomu naskakovat. Já na všech demonstracích opakuju, že Česká republika k tomu, aby se posunula kupředu, musí opustit ten syndrom takového toho malého dítěte, které neustále potřebuje nějakou mocnost, která ho povede.
to je náš syndrom, kdy my pořád si jako nám je to i vštěpováno. My jsme moc malí, my bez nich nemůžeme, my to nedokážeme. Dokážeme. Česká republika je podle mého názoru výjimečnou zemí, plnou výjimečných lidí a je na čase si uvědomit a říci, že jediný, kdo bude respektovat nebo kdo bude prosazovat důsledně zájmy České republiky, je Česká republika. Jakmile budeme navázaní na Rusko, na Německo, na Ameriku, tak oni budou vždycky nás využívat. Je to jako když si vezmete za ruku jste to malé dítě a vezmete si staršího bratra, tak většinou ten starší bratr vás odvede tam, kam chce jít on, ne tam, kam chcete jít vy. Takže máte pocit, že bychom třeba mohli být, já se občas na tohle ptám, takových lidí, jako jste vy, že bychom mohli být jako druhé Švýcarsko? No, máme tu šanci. Ono to. Nikdo se tomu vysmívá, že absolutně ne. Ono to nejde jak si úplně připodobnit, ale já prostě jsem přesvědčen, že my bychom měli skutečně držet v zahraniční politice strategii vlastně dobrých vztahů se všemi státy. Já nechci mít prostě nepřátele, to není dobře. Pro obchod, pro rozkvět té země to není dobře. To znamená, pojďme se snažit prostě udržovat normální vztahy se všemi státy, ale zároveň nebýt na nikoho navázaní. Já prostě fakt odmítám to, abychom byli někde nějakou kolonií nebo někde nějakým prostě přílepkem nějakého většího státu, který nás prostě někam odvádí, včetně prostě Evropské unie. I v té Evropské unii se musíme začít chovat zásadně sebevědoměji, než se chováme v současné době. My se tam chováme úplně podřízeně, lokajsky a potom vidíte, jaké to má dopady, že pan Frehovsta tam řve na Fialu. Dovedete si představit, že by takhle řval na Scholze nebo na Macrona? Ne. Ani náhodou, nedovolil by si to. A na našeho předsedu... Na našeho předsedu vlády tam křičí jak na malý děcko a ten si to ještě zapisuje, to je nepochopitelné, já bych tam stál. Říkala, jak oni právě sebevědomí, že právě jako se... Já bych tam stál, já bych to dal takzvaně na faráže, že bych šel k tomu mikrofonu a řekl bych mu Who are you, Mr. Frehovstadt? Kdo jste? Kdo vy jste? Nějaký belgický europoslanec? Máte mandát asi jako nejstarosta Valašského Meziříčí. Nic proti Valašskému Meziříčí. Ale prostě ten člověk nám tam nemůže takhle seřvávat. Ale co je ještě větší problém? My jdeme obnovovat Ukrajinu. Všichni se na to půjčí celá Evropa. 500 milionů euro. To je obrovský kšeft pro soukromé firmy. A ta Evropská unie už vymyslela, které oblasti bude obnovovat který stát, nebo firmy z kterého státu. A my jsme dostali Luhansk. Jo? To znamená, to je nula, protože to je okupovaná oblast v současné době, nebo oblast, která je pod kontrolou Ruska, abych byl úplně přesný, je pod kontrolou Ruska. Tím pádem samozřejmě české firmy z toho nevyvidí ani korunu, ani jednu jedinou korunu. A nikdo se proti tomu neohradil. Ten 500 milionů euro prostě si rozdělí německé firmy, americké firmy, kanadské firmy, irské firmy, ti tam budou mít kšeft, my si půjčíme na to 8 miliard euro, což je 200 miliard korun. To je neuvěřitelná částka a české firmy z toho neuvidí ani korunu. A to je prostě důsledek té naší lokajské politiky servilní, kdy my nejsme schopni si tam sebevědomě říct o naší pozici a hájit důsledně pozici České republiky. Dobře, takže pojďme tedy hájit hrdost českou naší. Připomeňte klidně ještě jednou tu demonstraci 28. září na Václavském náměstí opět, a znovu říkám, velkoplošné obrazovky ve všech velkých městech České republiky. Jde o to, že my už v současné době nehrajeme o to, jestli se budeme mít dobře, nebo jestli tam bude ta vláda, nebo jináká vláda. My hrajeme, to už je opravdu pod sebe záchovy. Je potřeba si uvědomit, že my hrajeme o přežití. Teď v mainstreamu to není, prosím vás, žádná dezinformace, něco, co jsem si myslel já, to bylo článek, tuším, na Seznamu, kde napsali, že v současné době k nám nejde ani kubík ruského plynu, že že ho nahrazuje plyn norský, který stačí i v současné době, kde je nízká spotřeba. Ale v momentě, kdy v zimě ta spotřeba stoupne 5-násobně a 6-násobně, takže bude záležet na tom, jestli nám němečtí obchodníci ten plyn seženou. To znamená na tom, jestli bude u nás plyn v zimě, jestli bude u nás plyn v zimě, je v rukou německých obchodníků. No tak to se dáváte v šanc někomu. To je z naší komedie. A samozřejmě ty němečtí obchodníci, pro ně bude jenom jedno jediné rozhodující kritérium, kdo jim za to zaplatí víc. A my to nebudeme, protože to Německo bude mít vždycky víc peněz, nebo Francie, aby jim zaplatila víc. To znamená, v tu chvíli, kdy tady bude nedostatek a budou se všechny ty státy rvát o každý kubík toho plynu a budou, to vám garantuju, tak my z toho zase zejdeme jako ti poražení.
To je prostě obrovská chyba a my se musíme postarat sami o sebe. Nemůžeme spoléhat na to, že nám němečtí obchodníci něco seženou. My se musíme urychleně postarat sami o sebe, protože pokud tady ten plyn nebude, tak to nebude jako na svetry paní Pekarový Adamový. Jo? Jako, nevím, jak třeba velkým průmyslový firmě typu Preciosa pomůže svetr paní Adamový o to, aby neskrachovala. Ale tam jsou prostě stovky míst, tisíce pracovních míst, protože na tu Preciosu jsou navázané zase další desítky firm, kteří jsou její subdodavatele. Tam možná jste zmínil paní Adamovou, já jsem nechtěla úplně tak jako odkazovat na ty ostatní, tak jako to dělá pan Fiala, že vlastně furt jenom ukazuje na ty ostatní, co neudělali, anebo co dělají špatně, ale vy tam máte zase ještě jeden ten pilíř v té straně a to je respekt. A co říkáte ty, tomu způsobu komunikace té paní Pekarové s tím její, s těmi jejími voliči? Já jsem omylem zavadila o nějaký její projev a já jsem nevěřila vlastně o čem, že takhle mluví. Mě to přišlo jako když mluví s dětma ze školky úplně s, nebo s primitivama, jako já nevím, jak to popsala. No, to snad nemá cenu. Ano, jsme tady stejně objektivní jako na České televizi, jo, kdyby měl někdo nějaký výhrady. Podle mě nejlíp to okomentovala Jana Zvěrtek-Hamplová, která v jednom příspěvku, kdy Markéta Pekarová Adamová oznámila, že vytvoří celosvětovou koalici demokratických sil. Někdo napsal vtipně, že příště to bude intergalaktická koalice. A Jana Zvěrtek-Hamplová tam napsala jenom jednu větu a napsala, mě už je tý holky líto. No, já bych to taky tak nazval. To je podle mě komentář, ve kterém je skryto úplně všechno. Jako ona nazývá Putina diktátorem, já ji nemohu nazvat jinak než soudružkou. No jasně. Jako to je, co by za takovou soudružku zadali vlastně. Ale vemte si, že prostě tahle vláda v současné době prostě praktikuje neomarxismus. To je, oni všechno chtějí řešit příspěvkama, přídavkama a tak dále a tak dále. To nejsou prosím vás jejich peníze, to jsou peníze, které vezmou z našich kapes, pak nám je milostivě vrátí. Tak to přece nemůže nikdo brát vážně. Jediné správné řešení, jak snížit inflaci, jak přežít tuhle zimu, jak zachránit náš průmysl, jak zachránit naše zemědělství, které je pod obrovským tlakem, je prostě zásadním způsobem snížit ceny energií. Není jiná varianta. A samozřejmě zabezpečit si dlouhodobý kontrakt plynu na plyn s Ruskem, stejně tak, jako to má Maďarsko, jako to má Německo. Jo? Prostě pokud my to nebudeme mít, tak prostě nedopadneme dobře. Ty Maďaři hájí svoje zájmy, hájí je naprosto tvrdě, jednoznačně a jasně, nenechají si do toho mluvit a my musíme dělat to samé. My musíme začít dělat to samé. A jestli to nebudeme dělat, tak prostě špatně skončíme. A tahle vláda je vládou prostě neomarxistů. Nic jiného než přídavky, pomoc a tak dále. Ale oni prostě neříkají to podstatné, že když pomůžou sociálně slabým jaksi rodinám, tak je to na nic, protože ty rodiny, ty lidi přijdou o práci, jelikož zkrachuje kompletně celý průmysl a zemědělství. A nebudou mít práci a přídavky jim nepomůžou v tu chvíli. A to je prostě ten problém, který nám vláda tady tají a nechce nám ho říct. Tak to je ono, co jsem právě od vás chtěla slyšet, že ta cesta je, že ta cesta tady stojí, jak oni říkají, energetické krize. To není energetická krize, ale to je zřejmě teda krize někoho v nějaký hlavě něčí, která prostě vznikla a tím pádem a nás to pohlcuje taky. Že? Takže podívejte, ta cesta z toho ven je. Tady na každé krizi se dá královsky zbohatnout. Heslo amerických bankéřů je nakupuj, když v ulicích teče krev. Prostě v momentě, kdy my tady opravdu padneme až na zem, zaprvé jde o to, aby Evropa se jako trh, energetický trh, spotřební trh, přesunula z Ruska do USA, aby nenakupovala ruský plyn, aby nakupovala americký plyn. To je první věc. A je potřeba si to říct, to není nic pro ruského, nic proti amerického, to je prostě realita a my si musíme říct, jestli na to chceme přistoupit a platit za ten plyn pětkrát víc, anebo ne. Nic víc. A druhá věc je, že samozřejmě v momentě, kdy tady zkrachuje spoustu firem a mnoho lidí nebude mít na to, aby zaplatilo hypotéky a bude muset prodávat nemovitosti a podobně, tak tady bude zahraniční kapitál, který tady za levno, za hubičku, skoupí obrovské hodnoty, protože ty lidi prostě už nebudou mít možnost to udržet a budou to prodávat nebo téměř dávat zadarmo. A to je prostě obrovská transformace majetku, kterou já tady nechci dopustit, protože prostě tím přijdeme i o ten zbytek, co ještě tady ty Češi vlastní. Tak já myslím, že jsme si řekli snad všechno. Já doufám, že se brzo zase uvidím v nějakém rozhovoru, nebo už budete v nějaké zvolené funkci. A děkuji vám za rozhovor. Já moc děkuji, Jordanko, bylo to moc příjemný. Děkuji.